Já vás zdravím, lidi. Máme tady neděli večer, cca kolem 8 hodiny, což znamená, že si něco zahrajeme. Hele, všechny vás tady vítám. Buďte pohodlně se usaďte a buďte prostě nalazení na takovou tu notu té krásné a zlé hry. Zdravím tady Tomáše, zdravím Inkognita, Petra Weinera, Saxu, Presy, Skyvera, Aleše, Lukulého, Lucíka, já si to teda přepnu a teď už si nespomenu, koho jsem zdravil, což... Voltise, Davida Hajka, Herka, Ondru, pana Bleka, Dekilera, Ksajguna a Zipu se prostě lidi, všechny vás tady hrozně moc zdravím. Hele, a hned na začátek mám na vás takovou naladěná na praní prádlo, no tak to je úžasné. To je jako prostě, to je skvělé. Hele lidi, a hned na začátek mám na vás takovou otázku. Protože a poněvadž. Jsme minule hráli Darkest Dungeon. No a protože jsou, jako chápeme se, jo, jako takové jako dobré na ty počítače a tak, jo, tak se mně podařilo smazat ten save, jo. No, ale jako OK. OK. Tak jsem založil teda nový save, jo, a dotáhl jsem to do toho 6. týdne, jak byl ten předchozí, ne? Pustil jsem si to, snažil jsem se rozdělit ty postavy. No a teďka se vás chci zeptat, jestli... Víte co, kašlem na to, nebudu se vás na nic ptát. Prostě pojedeme ten nový Twitchburg a jdeme na to prostě jako natvrdo. Akorát já doufám teda, že tady ten overlay bude vhodnej na tady tuhle hru. So well regarded. Proč to dělá tady tohle? Barely whispered aloud by decent folk. Nebo my jsme to hráli v menším. Já teďka nevím, abych se pravdu přiznal. Asi ten chat bychom měli dát na druhou stranu, že? Chat dáme rozhodně na druhou stranu, ať jsou vidět ty. A co vidět, trošku ho zmenšíme. Jo. No. No. Takže situace. Situace máme 6. týden hry. Hele, když tak ten overlay ještě upravíme při té hře. Jo. Takže situace. Stigur se modlí, Tomáš Števové, ten medituje v klášteře, Presy, Saxa tam medituje v hospodě, nebudem to komentovat, jo. Saxa medituje v hospodě, Presy a Stodinka jsou připraveni na výpravu, Ezekiel a Inkognito teda zatím teda jako nepůjdou na výpravu. A pak tady máme Skyvera, který půjde. A pak tady máme ještě Báriu, který půjde, jo. Presy, ty prostě se chystáš na výpravu, jo. Jo. A máme hrozně málo peněz, protože Inkognita a tady tohle, hele, a když seš u toho, když jsme v tom, tak hele, volty si dostaneš. Volty dostane postavu. Jo, tady takovéhle našlapanec, hledač okultista, jo. A pak tady máme ještě... Pak tady máme koho? Lukulé. Hele, Lukulé, dostaneš postavu. Tady tohle borce. Takže...
luku le 36. Ne, tohle, tak, hele, lukule, takhle to dáme. Luku, já bych se tak jako neradoval z toho, jo, jako já bych se opravdu neradoval, jo. Přeci jenom, jo, jako, rozumíme si. A pak tady ještě máme, ale tak uvidíme. A jak potřeboval toho Voltisa inkognita nacpat, Lukulele, ty vole, ty si namýšlíš teda. Lukulele, OK. Tak, pak tady máme ještě jednu volnou. Jo, ještě jednu tady máme volnou. No, a jdeme na to. Takže Bária, Skyver, Storinka a Prezi. Ne, střední ne, my půjdeme sem, krátká. My půjdeme sem, tady, nebo půjdeme sem. Králičí nora, ty vole. Jo, ty jsi takový Allahu Akbar týpek, ano, ano, přesně tak. Hele, 3000 zlaťáků. OK, hele, půjdeme sem a uvidíme. Takže zásoby, přímě řečeno nevím, na co tu krev máme. Zásoby, vezmeme si dvě lopaty, hele. Vezmeme si mraky jídla, ty vole, no tak jako mraky, ty vole, už jako no, asi si nevezmeme nic, ale zbytek nakoupíme pochodně, ty vole, a tím jsme skončili, ty vole. To nedopadne dobře, lidi. To nedopadne dobře, no. No, to nedopadne dobře. No nic, tak jdeme. Tak jdeme. Lidi, mimochodem možná tady tohle budeme hrát i v úterý, protože ti X-komy pořád padají, teda jako musím říct. Se napiju. Tak, a teďka budu zase muset poštelovat tu mechaniku, že? Tak, ty vole, boj hned na začátku? OK. Tak jdeme na to. Aha. No. Hele, tak jak to vypadá? Jak vypadá ta mechanika? Ty, Aleši, to mě baví, jako ta hra mě baví, jako jo, to musím říct, že mě fakt baví. Hele, necháme to takhle, jako plus minus vidíte, ne? Je tam něco důležitého, co byste ten chat třeba, že bych jako nějak ještě pošéfoval? Takhle třeba. Jinak si myslím, že je to dobrý, ne? Ten, když tady bych mohl prsknout něco. Počkat, já tu. Ale víte co? Já to hodím tady do rohu. A takhle. A takhle. Shit. Ne, tady by to mohlo vadit nejmíň. Tady to dole nevadí, jak jezdí, a přes ten čer je taky relativně vidět. Ne?
No, tak jdeme na to. Takže zkusíme tady. Jsem se jako samozřejmě jsem se jako nedíval, jo, jak se to má hrát a tak, jo. Takže studinka zkusí oslepující světlo, což by mělo někoho jako ochromit, jo. Takže třeba toho prvního asi. Dobře, studinka nic. Tak. A teď to začne. Do prdele. Ty oni můžou kousat úplně vše. A do prdele, studinka nám nějak onemocnila. OK. No. Takže zkusíme jednoho zabít. Výborně. Výborně. Tak, teďka tady tenhle našlapanec by mohl zkusit zabít oba dva. Tak nic. Tak a teďka pan Bária. Jo. Ne, Aleš, já jsem měl jinou legrandu na starosti. Tak podíváme se tady do toho. Nemáme nic. Výborně. Tak jdeme. Tyba, nemáme žádný léčení. Sakra! Tady bude bitva, no. Začíná to dobře. Tak, zkusíme tady hodit morový granát, což by mohlo hodit tikací damage over time. Dotku, to se nám povedlo. Tak, teďka bychom mohli šupnout tady tohle, což by mohlo doplnit životy. Výborně. Au. Toto hrozně, tady ti sviňáci hrozně zvyšují ten stres, což vůbec není dobře. Tak. Protijed, no, tak jako to bych nějaké protijed musel mít, jakože. A ty jo, my máme protijet. OK. Super. Tak, zkusíme teďka na ně zařvat a tím bychom je mohli ochromit všechny. Výborně. A tady ten by 6 až 12 a tady toto je 4 až 7. Tak zkusíme je tak jako seknout. Mistrozně. Pěkně. Skyver, to se povedlo. Bohužel hrajou oni. Au. Tak. Jo, tady toto dělá dotku. Výborně. Teda presy. Jede. Tak, teďka si zkusíme zase doplnit a zkusíme doplnit tady z tohohle. Výborně. Bario, čau, zrovna vedeš útočnou tu. No a teď bychom mohli, pan Skyver, který je trošku malomocný, by mohl tady tohohle jako dorazit. Ty vole, krása. Vezmeme si věci a zkusíme otevřít tu truhlu. Jo. Je zamčený. Auto bude bolet. Hele, víš co, otevři to ty se budeš léčit boji. Krvácení, no, to je paráda. No nic, tak jdeme dál. Tak, hele. Pasmeny. Ambushed by Bowling Benjamin.
A už vím, kdo bude ta další postava, kterou jsme dosud... A krása, výborně, posílení, to jsme potřebovali, Loach, to taky potřebujeme. Berem, berem. Už vím, kdo bude další, takže rožneme si. Tyve, máme málo pochodní, tyve. Musíme šetřit. Jo. Tak, jdeme dál. Tady nevíme, co bude, výborně. Ty vole, krása. Au. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. Tak, pojďme. Ty vole. No, to není úplně dobrý. Oh, ty vole, tak ježiš, to je na tom dost špatně, storinka, ty vole, to je na tom dost špatně. No, všichni jsou na to, teda to špatně. Hele, já to kosačo samozřejmě Gregory nevím, jako jo, to je úplně v klidu. Ale víš jak, jako jo. Takže tady zkusíme hodit tu dotku. Tak. Ty se zkus vyléčit. Výborně. Je, krása. Au. Bude krvácet, jo, bude to krvácet, já jsem si to myslel. Tak. Tady ten zavře a tím by, zařve a tím by měl všem trošku jako snížit. Jo, výborně. Tak. Skybre zkusí seknout. Krása. Au. Dobrý. Tak. Zkusíme tady tohle trošku jako taky nadotkovat. Jo, výborně, ten nám zdechl. Krása. Pěkně. Ale ten ještě něco bude dělat, To není dobře, stres se nám trošku zvyšuje. Tak, teďka se zkusí studinka opět vyléčit a mohla by se vyléčit tady na něm. Nádhera. Tak a teďka bych ještě jednou prosil jako brutální sek tady do těch dvou. OK, to sice bylo vedle, ale to nevadí. Tak, teďka zkusíme zabít tady tohle, to by se nám mohlo povíst. Nepovedlo, nevadí. Ty vole, ten skvěle dostává teda trošku čočku. Výborně. A teďka zkusíme takhle jako zařvat. Ne, tak nic to se nepovedlo. Nevadí, takže ho tady sekneme a je po něm. This expedition at least promises success. To opravdu, to teda bych neřekl, že tahle expedice, vole, jako bude úspěšná, tyhle. Takhle lidi, najíme se, protože prostě... Takže, morový granát jenom na jednoho, tak zkusíme bleeding tady na ty pitonce. Tak bleeding se nepovedl. Tak zkusme zařvat, to by mělo snížit trošku tu reakční dobu. A zkusme posekat tady ty dva idioty. Výborně, Skyver, výborně.
Tak a opět oblíbené doplnění životu a doplníme s tím život tady z toho zadního. Taky to mohlo krytnout, nevadí. Třeba Skyvere, trošku se braň, tyvo. Tak, zkusíme tady tohoto tak jako podříznout. Tyvo, na to nedosáhnu. Ale tak sníž si stres. O 9, to mohlo mít víc. Tak a teďka tady se... Storinka se vyléčí za 7, krása. A on bude střílet teďka, no to není úplně jako dobře. To není úplně dobře. Tak Bario, pěkně ho tady dodělají. Výborně! Tak měli u sebe 5 kilo, okay. Hele, takže... Studinkovým tady jeden ten baťuch. Jo, krásný. Svěcená voda. Bomba. Tak ještě jedno to zapakuj. Ty vole, krásný. Ty máme jenom 4 pochodně, jako to jsme úplně v prdeli. Teď jsme úplně v prdeli. OK. OK, OK. Takže klasika. Tady hodíme dotku dozadu. Teďka oni budou střílet. Au, au, au. Au. Tak. Hele, tak zkusíme tady tohodle jako... Tak nic. Chtěli jsme jako zkusit zmást, ale... Výborně, kostlivec netrefil. Tak. Hele. Teďka dáme náš oblíbený sek. Výborně. Výborně. Tak teď se kostlivec budeme stít. Au, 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 au. Ty vole, Skyvere, no. Tak, tady si zařveme. To by mohlo snížit reakční dobu. Nesnížilo. Ty vole, Skyvere, drž se. Držím ti palce. Ano, ale Aleši, protože zároveň streamujeme na Twitch i na YouTube, jo? Takže prostě pohoda, jako prostě pohoda. No nic, zkusíme udělat aspoň jednoho. Toto dělá krvácení, že? Tak takhle. Tak to dělá krvácení. Ty vole, kritik. Ty vole. Takže hele, hned se začni healovat, studinko. Hned se začni healovat. A zkus se vyhealovat tady na to první. Výborně. No. Teď to nekrytne. Tak. To už mají, takže zkusíme tady toho odstranit. Ty jako, hele, jako nějak. Ty teďka vůbec ne, teď nemůžu nic udělat. Tyba. No, odstraníme tady ty mrtvoly asi, aspoň jednu. To není dobrý. Tak Lukele, tak jako, já nevím, fakt vůbec nevím. Takže ty se opět vyléč, prosím tě. Tak, tady toho zkusíme zabít. A teď by to mohlo tiknout tady na ně, ne? Ne, netiklo, OK. Tak, takhle. Ty vole. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Ty vole, já nemám volný místo v inventáři. Proč nemám volný místo v inventáři? Proč se třeba tady nestakujou ty peníze do prdele?
Hele, a protože mám pocit, že to Skyver bude potřebovat, tak dostane odolnost proti smrtící ráně, teda jako jo. Nevím proč, ale... Takže hele, tady zkusíme otevřít tady tohle. Odemčená truhlice, no tak ty vole, tak když je... Super. Yes. OK. Dobře, jdem dál. Ty vole, teda jako... Storyka vůbec nemá štěstí teďka. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Nenápadně nám dochází ty. Fuh, nic tady není. Nenápadně nám dochází jako pochodně, jo, všimli jste. Au, do prdele. Nejenže nám dochází pochodně, dochází nám životy teda hlavně. Ty vole, ať tam dojdem, ať tady není hlad, OK. The requirements of survival cannot be met on an empty stomach. The light, the promise. Tak, poslední. Ty vole, to jsou ti hadi, teda ti pavouci. Ježišu Maria. A teď to začne, ty vole, teď to začne. Injury and despondence set the stage. Jed, ty vole, všechno, ty vole, no, to není vůbec dobrý. Ale zkusíme na ně zařvat. Bario, tak to se nepovede, ty vole, přece nechcípnu tady na posledním tom, ty vole. No možná jo, no. Takže teďka potřebuju jedno... Tady toho zkusíme dostat z té rovnice, jo. Tak, ta se trošku vyléčí. OK, tak teďka zkusíme tady tyhle... OK. OK, takže tady tohle třeba... Výborně, presy. Tak a teďka bych hrozně moc poprosil, aby pan Bária zabil tady... OK, takže zkusíme tady tohle. No, za tři aspoň něco. Omráčení, takže nebude hrát. A teďka... Hele, Skyvede, soustřed se a zabij tady... Tak nic, no. OK. Výborně, ten umřel. Tak. Takže teďka a výborně. Wow. Jojo Presi, ty jsi ta s tím zobákem, respektive morovou maskou. Tak, válečnický chráníš. Takže jdeme zpátky, výprava je za náma, no. Puff. Bária získal, nemá dovolené chodit do nevěstince. Bario, ty vole. Bario. Skyver, taktika, ty vole. Uf, to bylo ofous, to bylo ofous. To bylo ofous, tak, jak to vypadá? Ježišmarja. No. Studinka má ta silnici. Aha. OK. Super. Ty vole, no. Takže Stigur. No nicméně.
Grgure, když tě tady tak máme, tak já si myslím, že Grgur si zaslouží, jakožto učedník sebemrskač, svoji postavu. Boha. No. Ale v každém případě Lukele může jít do boje. Grgur může jít do boje. Do ještě inkognito teoreticky může jít do boje, když teda ty, no, tři stresy, no. Saxa může jít do boje. Tomáš může jít do boje a Stigur může jít do boje. No. Tyhle Bariu nevidíte přeze mě, no jo, ale to je Bária prostě, tady to je Bária, zvrácené choutky, fobie. No, to je Bária prostě, to je celý Bária. Tak, co jsme získali? Získali jsme válečnický chránič a získali jsme zámek trpělivosti. Oboje to běžný, takže to co? Takže to prodáme, protože peníze co potřebujeme. OK. Bária ovšem, ne, počkat, kdo to dostal? Skyver má... Ale Skyver jako, ne, že by si to nezasloužil, jo, ale prostě to musí mít ty lidi, co jdou, a takže tady toto vyhodíme všechno. Použil zruda, ty vole. No, tak tady už máme jenom střední úkoly, jo. Ne střední tu. Tak tam jako teda určitě nepůjdeme. Takže koho vezmeme? Vezmeme Stigura. OK. Vezmeme Ezekiela s jeho psem. Ezekiela, tak. Koho vezmeme dál? Grgura? Vezmeme Grgura. Tak. A že by Saxa? Jo, vezmeme Saxu. Vezmeme Saxu. Tak. Takže toto máme výpravu. Tak, a teďka. Takže presy ve městě Gambler, jo. Takže presy si jde zahrát. Potřebuje se uklidnit. Tak. Skyver. Ale Skyvere, ty jsi něco říkal, že jo, pamatuju si to dobře, jo. Pamatuju si to z toho dobře, Skyvere, jo. Pamatuju si to dobře, jo. OK. OK. Otec Bária, co? Jo. Ale Bária si dojde do hospody. Se zbavit stresu. Tak, teďka ještě potřebujeme koho? Lukul je čistý, Skyver, Stodinka. No. To je ta tasemnice, tyhle. Ta tasemnice, no. Hele, Stodinko, pomodli se a příště vylečíme tu tasemnici. No a já si myslím, že i toho Volty se bychom mohli jako trošičku, jo? Tak. Takže tím máme. Hele, a tady, počkat, můžeme tady. Tady vylepšíme tohle. A nebo, teďka nevím. No, asi bychom měli spíš vylepšovat tady tohle, co nás bavuje toho stresu, že? A to snižuje cenu. Aha. Tady. Aha, to snižuje taky cenu. To se možná mohl naklikat předtím, než jsem tam ty lidi poslal. OK. OK.
Takže vylepšíme cech. Vylepšíme cech. A strict regimen is paramount if one is to master the brutal arithmetic of combat. Tak. Takže vylepšíme trošku Stigura. Proč ne třeba Stigura, že? Strádi, ne? Jdem dál. Tak. Takhle. No nic, no. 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 Takže tady už jsou střední ty. Tohle to je jako to velmi vzácná, jo. Prostě jako to zabíjí nekromanto. Jo, aha, jako jo, aha. Aha. Jakože tady tímhle už bych to jako prošel, ty trosky. Mhm. Víte co? Půjdeme sem. Půjdeme sem. Takže dvě lopaty. Všechno jídlo. Pochodně. Bandáže. Protijet. Jdem na to. Jdeme na to. Tyjo, já jsem zapomněl si vzít ten... Velká chyba. Zapomněl jsem si ten prsten. No. Tak. Zapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. No nic, tak jdeme. Aha, musíme to označit, dobrý den. Tak, tady není nic, tady je akorát... Jo, to je pochodeň, ty vole, tak jako pochodeň beru, že jo, tak jako pochodeň je super. Tak, tady je další místnost. Výborně, a... Ty vole, co to tady zase je za svině, ty vole. No, v každém případě jsou omráči. Tak, co může udělat ten? Hele, takže tady... Ty vole, to jsou silný jak svině, ty vole. Tak, a dokonce krvácí, výborně. Tak. Takže tady buchneme tady toto, to by ho mohlo oslepit. Tak. Jo, a tady ten by mohl začít krvácet. OK. Tak, a tady máme naše oblíbené... Tady máme naše oblíbené EET. Smutník, no, nevadí. Au. Ty vole, to bude bolet. Je to se jako dělostřelectvo, jo? Pěkně, pěkně. Grkur unikl. Stigur ovšem také, Stigur také. Tak. Takže zkusíme znovu tady. Na pěkných pět, krvácí. Když krvácí, tak mu dáme tu bandážem, tak jako mimochodem. 3 až 5. Zkusíme toho psa, ne?
9, ty vole, to bylo dobrý. Ale víš co, doraž toho psa. Krása. Taky už mohli třeba umřít, tyhle. Takže opět. Tak tyhle, mám takové pocit, že to EET fungovalo mnohem líp, tyhle. Tak. Takže nasněť, tady máme protijet a svěcenou vodu, ne? Ne. Tak zkusíme to takhle. Pěkně, Gregore, ty vole. On se z toho vyléčil, ty vole, to krásný. No. Takže zkusíme zabít tady tohle. Výborně. A teďka tady zkusíme snížit všem stres. No, nic moc, aspoň něco. Tak, a teďka tady... To by bylo a ty to zkus otevřít truhla. Máme tady klíč? Proč to máme klíč? Ty vole, ani nás to nezabilo, to je krásný. To je krásný. Tak nic, jdem dál. Překážka, rekvizita, tak jdem. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Ty vole, no. Ty vole, nemusela ses na to saxo tak drhat, ty vole. Tak vežneme si pro jistotu. The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow. Ty vole, když máte hlas, tak se klidně najeste. Tak. Ber. OK. Zase nic, ty vole. Ty vole, jak se ta saxa vrhá ke každému pytli. Už jsem to řekl. Zbrojení 70, 50, 60, 90. OK. Ale měl zpravdu, člověče, funguje to, Gregore. No tak to je krásný, to jsem vůbec neviděl, že tady je taková věc. Tak, co tady bude? Ty vole. Ale jo. Takže, hele, zkusíme mu hned dát krvácení. Au. Ty vole. OK. Tak, teďka zkusíme dát krvácení tomuhle. A teďka tady tohle zkusíme ochromit. Výborně. Tak, teďka... Ale jo, dáme tu účtenkovku. Pěkně, za 12, ty vole. Tak, budeček nám nehrál, tak. Teďka zkusíme ochromit tady tohle vzadu, aby nehrál, ten měl odolnost. Ten má co? Odolnost proti ochromení, ale tady tenhle
To bychom mohli zežrat, že jo? Jo, krásný, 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 krásný. Tak. Teďka zkusíme tady krvácení ještě tady na tohle. Jo, pěkně, tak. No a to bude trošku už bolet. Au, to bolelo hodně teda, jako. To bolelo víc, než jsem myslel, že to bude bolet. Tak, zkusíme tady tímhle ho seknout, nebo dáme si... OK, dáme si tohle. To by nás mělo teďka posílit. Saxa nás tady healne za krásných 5. Tady na něj hodíme krvácení. Tady zkusíme snížit stres přes psí. No, se nám to nepovedlo. No a teďka bouchne, no. Ty vole. Ale víš co? Pokousej ho. Teď už ho doděláme prostě. Jo. Krása, teda musím říct, že pan Grgur, ano. Ty vole, to ještě toho tolik. Ty vole, tady je hned další boj. Ale víte co? Takže dej mu. Takže zkusíme ochromit tady tohohle pitomca. Zkusíme to. Výborně, takže ten si nevystřelí. A tady budu ho bodat. Dotkujeme tady tohodle. Třeba ten Ezakiel je s tím sem fakt dobré. Fakt dobré. Tak, teďka zkusíme naše oblíbené EET. Asi mají zaplaceno. Výborně. Zkus ho zežrat. Krása. Krása. Tak, ochromíme ho. Výborně, ten už prostě ten končí jako. Ten už prostě končí. Přesně. Tak, co tady máme dál? Takže Saxo půjde se do baťušku, nic tam nebylo, nevadí. Do těch bojů je tady hrozně moc, ty vole. Au, au, au. Au, au, au. Hele, zkusíme tady toho pavouka zabít na začátek. Tak se to nepovedlo. Tak ho zkusíme aspoň oslepit. Výborně. Tak, bez by mohl zežrat třeba, no, tak taky nic. Ale aspoň krvácení. Pavouk dole. Výborně, Grgur, výborně. Tak to bylo krásné. A zabít tady těch svíně. Krásná práce, přátelé. Tak se mi to líbí. Tyhle Saxa jako cokoliv uvidí, jako, tak prostě hned bere, jako. Saxovi to nevadí, ne? Ty vole, tady je
Void, ty. No, dobře. Dobře. Takže zkusíme ochromit, tady tohle. Výborně. A pesánek si kousne. Pesánek vůbec nevypadá zdravě. Tak. Zkusíme tady toho psa jako vyřadit ze hry. A tady pokoušeme tohodle vzadu. Ty, hele, jako můžu tě ubezpečit inkognito, že fakt nestudoval, jako jo. Ale už jsem to jednou hrál, jako jo, takže... Tyhle... se nepovedlo úplně. Gregor uniká, výborně, výborně. Tak druhé kolo, tak. Tady dáme dotku. Ne, nedáme, dobře. Pes je mrtvý, výborně. Tak. Ale tak zkusíme tady tohle vyřadit ze hry. Výborně. Tak, co to tady máš? Odolnost vůči ochromení. A máš taky odolnost vůči krvácení? Nemáš, co? Nemáš, co? Tak tady máš. A co odolnost vůči EET máte? Šmejdi. Hele, teďka trochu zariskujeme, takže si dáme, snížíme si stres. Ne, výrazně jsme si ho nesnížili. Vyléčíme. Se taky moc nepovedlo. A teďka tady by si mohl Grgur doplnit životy. Jo, přesně takhle jsem to chtěl. Přesně takhle jsem to chtěl. A teď taky umři, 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 umři. Tak nic. Máme na to ty? Nemáme na to nic, ty vole. No, dobře. Zabo. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. OK. Tak jdeme. Takže rozhodně zkusíme tady toho opět omráčit. Výborně. Tady toho zkusíme rovnou mu nadotkovat tu kriv pro krvácení. A tady tomu taky. Tak zkusíme tady ty dva spouknout, ty vole, kritik. No a tím jsme skončili a jdou tady ti šmejdi. Hele, oni tam v žádném případě nepostávají miru milovně, jako jo. Tak, teďka zkusíme nadotkovat tady tohle. Aha, a... tady tohle oslepíme. Tak, hele, a Skyber, ty tady... teda Grgur vlastně, Grgur zkusí tady tohle vykrvit. Pěkně, krásný 8, krásný 8. A teďka bychom je tady tak mohli sfouknout. No, mně se to nepodařilo, ale to nevadí. Příští kolo dechne. Tady ten nám ještě něco provede, Škaredyho. Bylo to tak škaredý. Ten umře. Ten taky umře. Tak. Takže tady vylečíme Stigura.
Tady zkusíme snížit stres. To se výrazně nepovedlo. No a... Oh! Skyver je zase tak dobrý. Tak dobrý, ten stream není. Nicméně díky, díky. Takže zkusíme to tady ukončit. Výborně. Všechno vezmeme. Ale kolik máme jídla? Máme 10 jídla. Tak to pan Stigl s panem Gregorem se nají. Tak, kolik máme pochodní? Tyhle, pochodní máme mraky, tyhle, tak si pěkně rožneme na tu bytu. Oh shit, fuck you. Tyhle, proč jsme mě nepřekvapili? To není hezký. Proč nemůžu hrát první? Tak, oslepující světlo. Tak zkusíme tady tu ektoplazmu tak jako... tak nic. Au, do prdele. A do prdele. OK. Taky se to mohlo povíst. Nevadí. Ektoplazma zcela evidentně jako... Je fakt, že... Tak zkusíme obráčit tady tohle. To se povedlo. Jo, povedlo se to. Ten tam pěkně chcípne. Tady pošleme tady tohle sem. Ty byl zase odolnost. Výborně saxo, krásný únik. No. Tak zkusíme ho praštit. Perfektní. Je trošku problém zabít tam ty vzadu, ale tak to nevadí. Tyhle saxa, tyhle jede. A Ezekiel, tak to no, nevadí. Ale jako trošku stresu nám vůbec nevadí. Zkusíme opět omráčení. Tak nic. Tak co takhle, jako třeba takhle. Výborně, krvácení, OK. Tak, tady ho zkusíme dobít. Krásný. Tak, a ten na něho nedosáhne. Tak co třeba vymazat tady ty dva, ne? Tak ne. Ještě jednou zaútočí. Tak, takhle. Oslepení, výborně, omráčení a ten už krásně zdechne. Jedno poškození, kolik má životu, jeden život, takže v klidu si tady uděláme. Snížíme si stres přes pejsánka o 3 body, což je úžasné. A dobijeme ho. Ne, ještě by mohla vylečit něco. Tak ještě jednou ten stres, tak jo. Tyhle, dokonce všem se to povedlo. Krásný. Krásný. Vůbec nevím, na co získáváme tu krev, no ale tak OK. Výprava dokončena. No tak to teda v žádném případě ne. Výprava bude dokončena, až ji dokončíme. Ber to, Saxo.
Bulím je. Pěkný, pěkný. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. Jo, tady nic není. No nic, tak OK. OK. Ty vole, no. Tak co, Stigur. Posedlost s materiálními statky. Saxa. Posedlost s materiálními statky. Zabiják zvířat. Ezekiel. Průzkumník, no tak OK. Ezekiel se to vyvázal relativně dobře. A fresh irritant to some, a sanguine memory to me. A Skyver se díky pár chvílím tělesné rozkoše zbavuje 73 jednotek stresu. No. Tyhle Storinka a Saxa jsou teda jako... Tak tady tohle chceme, jo. Tohle chceme. Tak jak to vypadá? Lukule. Lukulele může jít na výpravu. OK. Skyver. Skyver může jít na výpravu. Voltis. A pro Voltis se není místo. Incognito. Jo. Incognito může jít na výpravu. Presy. Vezmeme presy. Potřebuje někoho dozadu. Asi, ty vole, tady už teda. Musím říct, že pan Ezekiel už má jako trošku jako ty rysy jako hodně v prdeli, no, ale to se nedá nic dělat. No, tak jako... Storinku nevezmeme, protože Storinka má tu ta semnici, to musíme vyléčit. Takže hele, pan Ezekiel, tak, máme tým, takže první věc, sanatorium. Tak. Rozšíříme nemocnici, jo, protože Storinka potřebuje do nemocnice odstranit ta semnici. A Saxa potřebuje do nemocnice odstranit bulimii. Jo, tak. Nutkání kousat lidi, vole. Ty vole. Jako, fakt jako za 5000, no tak jako to asi ne, ty vole, jako to jako teda tolik nemáme. Mimochodem, nemůže si, jo. Hele, tak... Takže rozhodně chceme ten stres. A toho PSánka chceme, tak. Jo, to chceme vylepšit. No. Hele, Stigura asi dáme, pošleme se pomodlit. To mě přijde jako rozumný. A Grgur asi by se mohl pokat, že jo. Sebemrskačství, to je tak jako prýma zábava. Tak.
Ne. Saxa má bulimii, mám pocit. Saxa má bulimii. A studinka má zase pro změnu tasemnici. Jakoby to mohli dát dohromady. No. Teďka přemýšlíme si. Tyhle ještě Bariu, že bychom poslali. Ale Baria má 4 stresy, hele. Baria má 3 stresy, tyhle. 3 stresy Bariovi, tyhle. To je jako prostě, to je Baria jako úplně v pohodě, tyhle. Jo, to je úplně v pohodě. No, lidi, dáme si cigaretku. Ne, to je si... Jo, pozor, tady máme ty. Mhm. Plus 10 odolnost vůči smrtící ráně, plus 5 unik, minus 1 kryt. Hele, Skyvere, dostaneš prstýnek, tyhle. Kryt 2,5, tak budeš mít menší kryt, ale zase máš rychlejší únik, no. Tak jako prostě tak, no. A tady běžnou knihu intuice, to jako prostě prodáme. Na to kašlu. Tak, teďka co bychom mohli ještě? Ale víš co, Bario, já do tebe, ty vole, litr. Já, Bario, do těch 850 investuju. Takový budu já. Už nemůžeme nic vylepšit? Asi ne, že? Jo, mimochodem, tady máme dostat. Ty vole. My tady máme nový lidi. Kolik máme lidí? Máme 16 míst v kasárnech. No. Hele, rozhodně vezmeme střelkyni z kuše. Jo, potřebujeme rozšířit kasárna. No. Já si jako tak říkám, že bychom asi není špatná technika mět prostě od každého. Hele, rozšíříme kasárna. A vezmeme prostě všechny. Jo, je to zadarmo. Takže kdo pak jde? Skyver, Incognito, Ezak a Lukule, jo? OK. Hele, Aleši, blahopřeji ti, máš svoji postavu. Uděláme Lucíka.
Ale z toho si nedělej, Lukule. Já taky nevím. No a víte co? My totiž nevezmeme Ezaka. Teďka nevím, jestli. Jo, to bude dobrý. Hele, Aleši, a jdeš. Soudce a popravčí. Tak, kam jsem to říkal, že chci jít? Jo, chci jít tady, protože tady dostanu pro Stigura. Mám tam Skyvera. Skyver je prostě prakticky tank, jako budeme tomu tak říkat. Tady je nějaké viking nebo co, lovec lidí, jo. Tady máme inkognita, to bude sranda, jo. A tady máme prostě teďka Aleša, což bude taky sranda. Já si myslím, že to je úplně super. Takže zásoby, máme lopatu, takže ještě koupíme dvě lopaty. Tak, teďka vezmeme hrozně moc jídla, protože jídlo je potřeba. A vezmeme hrozně moc pochodní, před pochodně jsou potřeba. A nebo ne? Vezmeme tak pochodně takhle. Vezmeme bandy, vezmeme jed a hele, to bude stačit. Lidi, a já si jdu zapálit. To mi přijde jako hrozně dobrý nápad. Takže...
Takže jdeme na to. No. Corruption has soaked the soil, sapping all good life. Ty vole, co to tady jako... Let us burn out this evil. Počkat, takže tady jsou. Jo, takže jdeme napřed sem, že? OK. No, inkognito vepředu čeká poklad, jo. To si nemyslím úplně. The light, the promise of safety. To nevypadá jako poklad. Tak, co pak umí Aleš? Výpad. Krvácení, to je hezký. Otrávený šipky. No a tady toto dělá... Ale jo. Ale jo. Tak, co pak mi tady tenhle? Kovový ještci, proč ne? Co to má zák? Ne. Pět až deset. Ale dáme to krvácení tady na tohle, to si myslím, že je všeobecně dobrý nápad. Ou, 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 ou. Prostě stres. Krvácení. Krvácení nechceme, že jo? Takže si ho vylečíme. A... Jo, a toto by ho mělo posunout dopředu. Ale jo, to za... Ježiš, aha, on jde dopředu. To není dobře, to není dobře, to není dobře. Takže to už používat nebudeme. To už používat nebudeme a tady zkusíme tak jako seknout pěkně. Výborně. A teď bychom mohli hrát mít, že jo? Tak a teďka jde dopředu von. Dej mu. Tak, krása. Super. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Rozkopejte to. To je proč vždycky, když něco kopu, tak jako je takový stres to. Tak. No a jdeme sem, no. Tak, vem si to. Jo, tyba, teďka musíme... Počkat, jak to máme? Ten jde dozadu. Tento se vymění takhle, že jo? Toto je, takhle to má vypadat, že? A do prdele. Uf, to jsem se lekl. Tak. Takže zkusím jim tady zahrát. Tyba, toto přehazování, to je špatně, to je špatně, to je špatně, to je špatně. Tak, díky. To je prostě blbě. Hodíme to na ně. Au. Čověče, jo. OK. Tak tady zkusíme ten sek, výborně. Tak a tady... OK. Ne. Mm-hmm.
Actions, tak tady tohle, no. Tady ho mohli zabít, výborně. A tady hodíme, jo. Umři, výborně. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tak. Fuj. Okay. Tak tady nic není dobře. Tak se projdeme zpátky. Ten stres není dobrý. Tak, a teď jdeme sem. Takže tady máme něco. Výborně, výborně. O 25. Tak, teďka tady máme. Takže odzbrojení 60, 90, 70, 90, tak. Výborně, tyjo, to bylo skvělá rada, to byla skvělá rada od toho Gregora. Jako takový hlad, tak se najeste, když máte hlad. Já s tím nemám problém. Už by tady nemuselo nic být, že? The way is lit. The path is clear. OK, jsou překvapení, tak. Takže. Takže zkusíme jim dát. Toho neposune, takže zkusím. No moc se to nepovedlo, nevadí. Tak, teďka zkusíme toto udělat krvácení. Dobře. Tak, a tady toto. Zkusíme to. Jo. To nevím, jestli jsem udělal dobře, ale to nevadí. Tak, jdeme na to. Krása. Jednoho jsme se zbavili, ale hrajou oni. No, dobře. Ale to nevadí. Nesmíme získat stres. Nesmíme nabrat stres tam dozadu, jako jo. Protože tamto vzadu, jako ti jsou v celku takový, jako... Alež s inkognitem jsou takový jako trošku vystresovaní, no ale tak jako to se nemá nic dělat. Takže zase ho zkusíme praštit. Čímž ho odsuneme, dobře. Tak, teďka tady hodíme tohle, krásně. Teďka bychom mohli zkusit tohle, krása. Ty ho prostě zabij. To nebylo úplně tak, jak jsem chtěl. Výborně, debil, netrefil se. This expedition at least promises success. Vole, mapa. No dobře. Ber to, Skyvere. Mechanical hazards. Possessed by evil intent. To jsme trošku posrali teďka, ale to nevadí. Ber to.
teďka tam bude boj. Takže si na to rožnem. Ach, tak to je krása. Tyto si dáme úplně. Úplně na pána. My jsme zapomněli to zase poposovat. Já jsem debil. No nevadí. Party music. A teď bych si prosil jeden excelentní sekt. Yes. Tak, poskládejte se do výchozí formace. A jdeme. Překážka rekvizitativa. Tak jsme dlouho nezískali nějaké stres, že? Bude tady něco, doufám, že ne. To, ty vole, další překážka. Nature herself. A victim to the spreading corruption. A do prdele. Jsme ve stresu, tak inkognito má strach. OK. A Aleš. Iracionalita. Aleši, teda to bych od tebe nečekal. Gasping. Taken over the edge into madness. Tak. Výborně. Další boj. Výborně, jsou překvapení. Tak. Tady si nahodíme krvácení. Tak, tady si nahodíme tady tyhle krásné šipky. Tady si nahodíme další krvácení. Výborně, a tady si nahodíme tady tohle. A neříkejte mi, že aspoň tady jeden neumře. Ty vole, tamto. Ne. Výborně, jeden umřel. Takže zkusíme tady tento má. Dobře. Tohle zabijem. A tady toho dorazíme. Vezmeme si, co jsme našli. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. OK. Poslední boj. No. Ježiši Kriste, ty. Co děláte, vole? Takže, jako vždycky krvácení. Zkusíme všechny trošku jako tak omráčit. A tady zkusíme ty dva pobít trošku. A teď to začne bolet. Taky dobrý. Ne úplně dobrý. Inkognito jde opět do stresu. OK. Alež má tak jako trochu nervy. Tak.
Tak tady hodíme tu krvácí vrchu, to by se mohlo... Ne, nebudeme tíkat dobře, ty vole, to... Lukule, ty vole, tam nevypadá úplně dobře. No, vyměňte se. Jo, on se nechce vyměnit. No dobře, tak to hodíme tady na tohle. No, to úplně není dobrý. Toto jako... Ty vole, to zase jako že dostanu z toho stresu. Ty vole, Skyver. Výborně. Anger is power. Unleash it. Ty vole, jako... Ty vole, Skyver výborně a jde na to, vole. Tak neúplně jako teda, jsem čekal víc. Tak, ty vole, už je zabíjí, vole. Taky nic. Great is the weapon that cuts on its own. Ale to tak jako je to poslední boj, jako jo, tak. Ale, tady jsou mám... Tak já bych si s dovolením zkusil vzít tady tu truhličku, jo, ještě. No a jsme doma. The agents of pestilence will yet be driven from our woods. A jsme doma. Ale, Skyver. Neduživost, no. Automatonofobie, ty vole. Dobře. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. No. Takže. Tak, v první řadě si nachystáme další lineu, jo. Přece mě říká, že tento tým si bude muset trošku odpočinout. V každém případě Destigur. Rozhodně vezmeme presy. Studinka. Ale vezmeme studinku. Takže buď Voltis. Grgur. Taky Bária by mohli. Bária může jít taky dvojka, ty jo.
Takže buď Tomáš. Jo, Tomáš, vezem Tomáš. Tak, Stigur, Tomáš, obvyklý podezřelý. Stigur, Tomáš, Presia, Storinka. Tak, takže to máme teda. Tak, jak to vypadá? Inkognito, může jít kamkoliv. Saxa, může jít kamkoliv. Skyver, může jít kamkoliv. A Lukule, může jít kamkoliv. Tak. Takže. Lukule, jdeš do hospody. Máme tady něco vylepšeného. Tyhle my nemůžeme nic vylepšit. Hele, OK, Skyvere, OK. Posledně se ti tam líbilo. Takže znovu. No hele, všichni toho mají hrozně moc, jako jo. Ale já na to nemám prachy, ty vole. No. Hele, inkognito, zamedituj si. Ty vole, Aleš. No, Aleši prostě asi tak, jako jo. Asi tak. No, ještě tady máme v krčmě a tam... Hele, Saxo, co na to říct? Prostě bej si zahrát. Tak. OK. To by asi tak šlo. Podíváme se, jestli Tomáš si nemůže něco vylepšit. Podíváme se, jestli Stigur si nemůže něco, ten už to má vylepšený. Takže Tome, vole, Tome. Všemu toto vylepšenu. Ne všemu všecko, tyjo, nesmíme se bát. Tak, hele, teďka ještě ale. Tak, tady. Dostane, tyhle ten. No, tyhle, to je jako, OK. Tady tohle prodáme. Tak. No nic, no, jdeme na to, no. Jenom si tak podíváme, koho máme tady. Ty vole. Teda hustá borka, jako. Ty vole, toto je hustá borka. Barbaric rage and unrelenting savagery make a powerful ally. Tak, obvyklý podezřelý, takže toto je střední. Jo, krátká vetera, tak to nic. Střední útočník.
Ale tak půjdeme sem. Protože tady... Tady získáme pišťálku pro jezaka a to si myslím, že je takový hezký. Jo. Tak. Raz, dva, tři lopaty. Jídlo. Pochodně. No a to je asi všechno. No víc nemáme peníze. Jdem. Nemáme peníze. Jsme chudí. Ty denčiny jsou čím dál tím složitější teda. Ale tak, vybereme tady tohle. OK, nic se nám nestalo, to je úžasný. Ty vole, už tak brzo. Tak. Wow. Ty vole, jak to, že má Tomáš, ty vole, takové našlapané plášť, ty vole. Tak jdeme na to. Zkusíme je zabít jako tak na rychlíka. Takhle si to představu, přátelé. Fuh, nic tady není, výborně. Mechanical hazards possessed by evil intent. Neposer, ty vole. Tasemnice, ty vole, jak jsem mohl dostat tasemnici, když jsem šáhl na nějaký náhrobek. O bože, ta hra je zlá. Ty vole, tady nic není. No tak to je luxusní. To jako mi vůbec nedělá žádný problém, že tady nic není. Tak jdeme třeba tady. Výborně, jsou překvapený tady ty ještěrky nebo co to je. Tam má plno. Takže zkusíme tady tuhle omráčit. A zkusíme tady tak jako vystřelit. A teďka zkusíme... Executed with impunity. Tak a teďka bych prosil jeden krásný... Teda lidi jako začínáme být jako dobří, jo. Jako je třeba říct, že... No tak si to ne, ty vole, no. Ty vole, on je kleptoman, že? To kleptomany by jsme měli vyléčit asi. The match is struck. A blazing star is born. Najíme se v klidu. Výborně, tady nic není. Tak jdeme.
Mimochodem... To nesnáším. Nature herself, a victim to the spreading corruption, but our formed with misintent. Ty vole, další tady tohle, ty vole, toto hrozně zvyšuje stres, ty vole, jako. Tohle tady taky nic není do prdele. Já jsem tady skoro nic nezabil, jako. A stresu plná jenom tady z těch blbostí prostě. OK, aspoň něco, ty jo. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. No nic, tak to už zkusíme dojít, ty jo. Bude tam sice jedna bitva. OK, z ty urbány. Ty vole. Co zas? Of safety. Tak toto nebylo nejtěžší teda. No i když teda jako, ještě jsme nedojeli, že? Takže klasika, jeden výstřel. Možná varu. Tak. Tak se vyléčíme trošku aspoň. Vyhodíme sněď, jedin to tíká. Tady zkusíme RET. OK. Tak zkusíme ještě jednou vystřelit. Aspoň jeden. Ten si do někoho kousne, nekousne. My ho prostě takhle krásně zabijeme. Tak. Výborně. No ale žádný teda jako velký... To já si budu muset jít do těch těžších dungeonů, no. Ale to se mě teda vůbec jako nechce. Super. Lukulele získá rys opilec, tak to je krásný teda. Získali jsme nějaký plány, teda. No. No tak to jsou věci, o kterých si teda jako můžeme nechat jenom zdát, jako. Super, no. No. Jo, jako máme jich 7, tak určitě budeme mít 300, jako jo. Dobrý, no. Tak to je prima. Tak. No. Takže určitě bude Saxa.
Přeta je úplně jako nachystaná. Určitě bude Ezak. Přeta je jako úplně v pohodě. Určitě bude Voltis na dvojce. No já si myslím, že pan Skyver chce taky jít, že jo? To je jako, to je úplně jasný. No a pan Ezekiel dostane píšťálku, tyhle. No. Tak. Ta semnice, tyhle. Super, super. Takže, počkat, jsem chtěl nemocnici. Takže tady máme, ne, toto vylečíme, jo, dobrý. Jinak nikdo nemocné není, že jo? To je skvělý. No, Tomáši. Takže 101 si bude počkat, nemůžeme to vylepšit ani prd. Takže 101 si bude zameditovat, tyhle za litr. No a rozhodl jsem se, že presi a inkognito jsou na tom dobře, takže prostě asi víc tady nevymyslíme. No, tady nic nemáme. No. Pojďme udělat něco drsňáckého. Tak jo. No. No hele, takže bychom mohli zkusit zabít toho nekromantova učeníka, no. Je to nepřijde jako dobrý nápad, ale OK. To bude prdel, no. Takže můžeme udělat jeden táborák, jo. No a to je všechno, co si vezmeme. Tak jdeme na to. Mastering over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat? A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him. Tak, Saxo, zkus se podívat, co to je. No! Krásný. Loot are
often low on supplies. OK. Takže máme tady první boj. Takže zkusíme ochromit tady toho cápka. Přece nám hrozně zvyšuje stres, když tam hodí ten pohár. Tak zkusí. Tyjo, tak to je krásný. Krásný. Tak, teď zkusíme ochromit asi tady toho tak neskusíme. No. Takže teďka. Skyver zkusí svůj sek. Výborně. Nevadí, teďka budu hrát oni, a to se najíst dělat jako. Au. Pohoda. Tak zkusíme tady to prokletí. A zkusím ho pokosat, ať má tu dotku. Se úplně nepovedl, tyvo, to nás bude. Jo, výborně. Tak. Hele. Aha, tak to nic. Nevadí. Hele, vyléč tady. Vyleč tady Ezekiela. A toho se nebojíme, toho se nebojíme, protože my... A tady takhle sejmeme. A ještě jednoho toho čokla a už bych rád viděl to krvácení. Zase ne, ty bláho. To je v prdeli. Střelí tam něčím, jo. Ty bláho. No. Bario, nebudeš ní dopích, ty jo. Jo, to jsem potřeboval. Tak, a teďka bych chtěl to ochromení. Výborně. Tak, tady snížíme stres. No, to se moc nepovedlo. A tady ho zabijeme. Fuj, OK. OK. Ty vole. Ty vole. Nevadí. Tak. Hodíme mu dotku. Zkusíme tady tohoto ochromit. To se nepovedlo, nevadí. Takže ho zkusíme ochromit ještě jednou. OK, takže už ho nebudeme ochromovat. Takže ho zkusíme jenom praštit. Teď asi praští nás. Nesnáším tenhle vystřel. No, výborně.
že? Pořád nic. Ty vole, on... Aha, no asi nejde ochromit, nevadí. Takže pokoušeme tohle. A... Tak ho zkusím aspoň tak jako bodnout trošku. Ty vole, Voltis, co to bylo? Au. Tak ukrašte. Ty vole, krásná rána, krásná rána. Tak, výborně, postih. To není dobře, ten posekává jak vánoční stromek. Tak, zkusme. Výborně. Maintain the offensive. Ty vole, už tak jako volty z jednou, ale po druhé. A tady nic neuděláme teďka, že jo. Hele, tak jako teď už bys mohl, jako jo. Volty z po třetí a výborně. Výborně, výborně, výborně. OK. OK. Takže jdeme zpátky, jo. No. No. Jasně, to jako kdybychom nezískali nějaké stres, tak už jsou úplně neklidnej. Pavoučci, ale ne. To je teda hodně špatně. Takže zkusíme ochromit. Výborně. A tady to zkusíme rozkousat. Tak to se nevadí. Co to je? Ani nás neťukli, ani nás neťukli, jo? Což je přesně tak, jak to má být. Ale poskládejte se stavu, ty se podívej tady na ty knížky. No, tak to jsem zrovna nechtěl úplně, tak teďka aspoň tady něco nadí. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Tak, jsou překvapení, to je dobře. Takže potřebujeme ochromit tady tohle, ať na nás nehodí. Tak nic. Tak potřebujeme aspoň co nejdřív zabít. Tak zkusíme ho teda opravit ještě jednou. Jo. Tak tady klasiku na první dva. Jsem říkal na první dva. Tak teďka dostaneme za ušiska. OK. OK. Tyhle Voltis jako, ne že by byl slabý člen týmu, ale... Takže zkusíme pro změnu ochromit tady tohle. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Výborně. Tak, ten už nám stres zvyšovat nebude. Tak, teďka buchneme tady tu klasiku. OK. No, to je špatné. Ale nevadí. Nevadí. Snížíme si tady poškození. Ještě jedno. Pokoušeme ho. Hm.
Přesuneme si ho. A teď ho Saxa na drsňáka, prostě na drsňáka dorazí. Přesně tak jsme točko. Co pak tu máme? Počkat. Se mi vůbec nelíbí, jako, jo, takhle to dáme, Saxe a takhle. No, já budu muset začít asi vyhazovat věci, nebo, nevím. The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow. Jasně, trochu stresu. Nechápu, jako když pro udělám. Najíme se. Ale vyměníme si ty pozice, jo. In radiance may we find victory. Tyhle, tady jsou dva tí hajdaláci, no, dobře. Takže krvácení, klasika. Žádný krvácení. Oh, stres, teď bude stres, teď bude stres. Další stres. Skyver je v klidu. V klidu dělá, že to jako vůbec tě nesere, jo. No. Tak zkusíme tady tohle teda oslepit. Výborně. Tak. Tak tady na tohle dáme mráčení, výborně. A zkusíme tady tak jako ten klasický sek. Super. Není dobrý. Skvělé. Tak. Čau. Seize this momentum. Push on to the task's end. Nic, co vyhodíme. Hodnota 250 zlatáků. Dobrou. Takže zkus jako volty si. Ty vole, teď si to. Ty vole.
success so clearly in view? Or is it really no. Co tady je? Další bedna. Ale. Fuj, nic tady není. OK, jdeme dál. Ty vole, Saxa zase viděla pytel, ty vole. Saxa viděla pytel. OK. Takže vyhodíme psí kosti. Dobře. Au. Ty vole, ten teda dostává pěkně zabrat. Tyhle, tady nic není. OK. No nic, tak to projdeme jako. Hlavně nesmím zapomenout na tu past. OK, ty vole. Hodnota 500 zlaťáků, hodnota 250, hodnota 375, hodnota 750, no nic. Citriny musí pryč. Takže 60, 50, 60, 90. Pane Ezekieli, odstraňte past. Saxa zase, vole, skří. Au. Ty ale, na to máme bandáž. Tak jsem kecal, nemáme na to bandáž. Sorry, Saxo. No, jste se, ty vole, už aj to jídlo nám dochází, lidi. Tak nic, co vyhodíme? 500. 375, 750. Rád bych věděl, na co je ta krev. No nic, vyhodíme tohle, no. Ježiš, ty vole, to zvládnete i bez toho, ty vole, jako bez světla, ty vole. Ty vole, jsou takové trošku nervózní, že už mám jenom čtyři jídla, jako. To jako není jako moc jídla. Tak, teď si zase zmátoříme a jdeme. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Tak jdeme na to. Takže, třeba tam jsou dva ty kušníci. Takže omráčíme, zkusíme ochromit kušníka. Že by? Ty byla nádhera. Tak, teďka co, zkusíme... Zkusíme ochromit tady tohle. Tak nic, nevadí. A nadotkujeme... Nenadotkujeme, dobře. Tak aspoň sechneme tady ty výborně. Skyver nesklamal, Skyver nesklamal. Teďka trošku to bude bolet, ale to nevadí. To nevadí, Skyver je mocný, dostane se z toho.
jako nech to, že nám omráčili Voltise. Nevadí. Takže zkusíme snížení stresu o 4. To si nemusíme dovolit. Zkusíme tady na dotkovat. Ty vole, já jsem ti dal tu píšťalku, ty vole, Ezequa. Tak jako prostě... Jakože nic. Au, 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 au. Au. No. Ty ještě tady ten Skyver je, ty vole. Tak, to sem. Výborně. Tak, Volty si zkusí napravit reputaci. Ale takže tady toto zahodíme. Vezmeme si to jídlo. A Skyver se v klidu nejí. Tak. No jdeme dál, no. Spořádáme výpravu. A ty vole, to jsem nečekal, že tak rychle. No, OK. OK. Takže dej mu. Výborně. Tady toho pochrom. Výborně. Tak a začneme jako, zkusíme jako tak jako trošku toho Skybera jako nadupovat. Tak, krása. Minecraft s fanoušky, ty bláho, ne. Se přiznám, že jsem tu hru do teďka nepochopil. To nevypadá moc dobře. Takže zkusíme někoho zabít. Skoro se to povedlo. Takže teďka... Takhle, sežerem ho. Výborně. A tady ty dva zabijeme. Lidi, a teďka víte, co zkusíme. V lesách se opět viděla baťoch a jdeme. Ale takže, tady máme citrín, na ty seru. Potřebujeme jídlo, 375, 750. Takže vyhodíme tady ten nefrit. OK. ...250 vyhodíme taky pryč a vezmeme si stránku z deníku. Fuh.
Ale nevíte, jak se táboří? Nikdo. Ano, opět, že? Já bych hrozně rád tábořil. A jestli mě chcete říct, jakože když nemám jídlo, nemůžu tábořit, tak jsou pěkně v prdeli. Ne, můžu tábořit. Tady můžu tábořit teďka. Ale víte co, tak budeme až tady tábořit. Uvidíme, co se nám stane. Ano, Saxa opět, jako vidí. Pytel, pojďme, ale byl prázdný. No. Tak tady je nějaká past. Takže Ezek má 90, výborně. Takže lidi, jdeme tábořit. Jídelní fáze dovednosti fáze, vole, no. No, tak jako, je to úplně jednoduchý, jo. To fall for such a little thing. Jídlo nemáme, jo. Tak. Takže snížíme stres. Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. Výborně. Já mi se úplně v prdeli, ty jako. OK, no, takže jako odpočívání nám teda nějak výrazně nepomohlo. Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood. No, jo, dobrý, jo. Tak jdeme na to, lidi. Poslední boss. Ty vole, 105 životů. No. No tak jdeme na to, no. Ty vole, to je úplně pohoda, ty vole. Ty vole, co to tam se objevilo, ty vole?
On vysumonoval ty vole. No, dobře. Toto nedopadne dobře, ty vole. Toto nedopadne dobře. Ty vole. OK, stres si můžeme dovolit. No, ne sice tolik, ale můžeme si ho dovolit. Ty vole, tam je další koslivci, to si jako ze mě děláte prdel, ty. No, on je nechal mat, no. Ty vole, tak se pozvolna rozloučíme s Voltisem. Ne. Self-preservation is paramount at any cost. Lidi, já si myslím, že ustoupit není jako, jo, zebrali jsme mu 20. Do prdele. Tak zkusíme znovu ústup. Another abomination cleansed from our lands. Tyva, co udělá teďka ten, tyva? Ty vole, jak tam padá ten stres na ně. To je mně jedno, že budou hrdinové vystresovaní. Ježiši Kriste, teda lidi. Tože to bylo teda drsný. Toto bylo drsný. Toto bylo teda drsný. No. Takže poučení na nekromanta ještě nemáme. Okay.
poslat. Studinku můžeme poslat. Gregora můžeme poslat. Aleše můžeme poslat. No, předpokládám, že jo, jako. To bylo teda hnusný. Morová lékařka, tyhle, podívejme na to. Presi dostane... jaké krásnou kadidelnici. No, ale my hlavně nemáme teďka prachy, jako jo. My hlavně teďka nemáme prachy. To prodáme. My nemáme prachy a teďka nevím, jak tady tu partičku vyléčím, jako. Presi nevím, jako, jsi morová lékařka, tak si prostě poradíš, jako, to je kadidelnice a prostě něco s ním budeš dělat, nevím. Nevím. No. Takže to nebyl teda úplně úspěch. To ještě nemluvím o tom, že Stigur má stále tasemnici. No. No. Takže Saxa se bude zmrzkat. Ty vole, 1750, to ani omylem, ty vole. To ani omylem. To prostě nemáme prachy. Sorry, jako. Další máme pak Báriu, Lucíka dozadu, Lukuleho a... jo, takže další, na další výpravu... wow. Aha. Na další výpravu lidí máme. Lidi, jdu si zapálit, protože toto teda bylo náročné. Na toto budeme potřebovat jako asi... na toto bude potřeba krapet. Můžeme v celku vylepšit, že? Oh, bože, bože. Sřadit podle stresu, ty vole. Tak ty prahneš po dobrodružství, no nebo je neděl dostaneš, ty jo. Uvidíme, jestli budeš rád. Nic, lidi, jdu si zapálit.
No. Takže... jdeme na to. Dvě lopaty. Moment. Jo, půjdeme sem. Tak, tři lopaty musí stačit. 16 pochodní musí stačit. A tohle jídlo musí stačit. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line? Okay. To není dobrý. Musíme tady nadotkovat. Tak. A tady zkusíme tady to opravit. Výborně. Výborně. Tak. Když má ochromení, tak má i krvácení. Krvácení nemá, nevadí. Zkusíme tady toho zabít. Krásný. Taky výborně, už mu to tíká. Tyvo, to bolelo. Tak, takže zkusíme, ať se doléčí. Trošku. By mohlo být, ne? Krásně to vyšlo. Tak jo. Success so clearly in view. Or is it jako úspěch je na dosah ruky, to bych teda neřekl, ale budíš. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. The light, the promise of safety. Oh, ty vole, tyhle nesnáším. Hmm.
executed with impunity. To by se mohlo aspoň povíst. OK. No, tak to je loser. Loserovský pavouk. Výborně, chci všechno. Tohle to se povedlo, to se povedlo. No jasně, akorát, že dávají jed. Dávají jed a... Hele, a vzhledem k tomu, že ty jsi druhý v řadě, jo, Tomáši, tak jako bych z toho neměl takovou radost, jako když vidíš pavouky, jako jo. OK, pochodit si vezmeme. Au. No, aspoň jsou překvapení. Tak. Tak tady se zkusíme doplnit. Cajk. To prdele. Pěkně. Destroy them all. Tak to je to zastřel a je to. As victories mount, so too will resistance. O, není dobrý. Třeba další partička. To se nevyvíjí dobře. OK. Tak hoď na někoho tu. Ty vole, teda jako Grgur. Hmm.
Pěkně. To taky není dobrý. No, tak jdeme. OK. Bylo dobrý. To už není tak dobrý. A další? Proč nemůžu mít překvapení? Si ho nezasloužím nebo co? Vadí, že Grgur je takové, jakože hrozně rád se jako ublížuje. Tak, tady potřebujeme vyléčit. Krása, taky to má okryt, ne? Hezky se doplň. A ty se taky hezky doplň. Tak. Ghoulish horrors. Brought low and driven into the mud. Pič, další ty vole, jako. Vidím, že potřebuješ léčitele, ty vole. Ty vole. OK, dělám to nerad, ale... Ono se to nekrytlo teda. Ty lidi jako... Začíná mi takové velice špatné feeling, jako to. Teďka bych prosil tady, aby to nemohl umřít.
Bože. Victory, but a victory nonetheless. No, nevím. Carelessness will find no clemency in this place. Máme 8 jídla, jo. Aleši, věří. Ty vole, na co jsem mu to jídlo dával? Ale Aleši, já věřím, že to prostě rozchodíš, jako, že to zvládneš, jo. Já vím, že ti... Okay. Já vím, že jako... Těch životů není moc, jo, ale... Uf. Tak, pojďme, jo. Konečně konec. Okej. Okay. Tak, co pak to tady máme? Prdele! To není dobrý úplně, ale to nevadí. To je v pohodě, ty vole, stoninka, ty vole. Ta má na rozdávání. Tak. Kolik má životu? 4? Jo, dobrý. Tak. Tady vykrvíme. Pořádně. Výborně, za 8. Nevadí. Výborně. Tak. Skyvere to straně nechci vidět, ty jo. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tak, tady se podíváme na knížky, dobře. Pane bože, zas něco. Tak, poslední fight, jsou překvapení, což je dobře. Takže zkusíme to takhle. Tady hodíme, i když ne, nám už je to vlastně jedno. Trochu toho stresu nám vůbec nevadí. Tak, to bylo mráčně, krásně. Tak, Aleši, vydrž, jo, vydrž, já vím, není to jednoduchý, ale toto je špatně. The slow death, unforeseen.
Unforgiving. Jakože si jde vždycky kladívko, jo? Takže si dotkneme. Ty vole, Aleši, jo. Zkusíme ho oslepit. A povedlo se to. Zkusíme zabít tady toho bastarda, což se nepovedlo, ale to nevadí. Teď ho zkusíme zabít. Kivadlo teda, pardon, jo, jasně. A teď bychom to mohli ukončit. Jo. Takže zkusíme otevřít tady tu truhlu. Prdele. No. More bones return to rest. Devils remanded to their abyss. Tak, co pak tady máme? No nic lidi, 11 hodin. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Ty vole. Takže... Takže asi trošku budeme se věnovat tomu stresu, že? Počkat, Stigury nebo stres? Co je Stigurovi? Ta semnice! To je hrozný. Studinka. Trápení, ty vole. OK. Tak, Skyver. Skyver může kamkoliv. Voltis může kamkoliv. Saxa, jo, sebebrskactví, takže Saxa tady. Takže sál pokání, 8 a 10, jo. A little hope, however desperate, is never without worth. Tak, Ezekielka. Nemůže si odlevit od stresu modlitbou ani sebebrskactvím, tak to je úplně. Takže Ezek jde do hospody. OK. No hele. Diversion and dalliance await those Skyvere, who cross the threshold with coin in hand. Jako vždycky, že? Tak. Voltis. Voltis by se mohl pomodlit. Počkat. Se pomodlí. Aleš, ty vole. No, Aleš asi, ty vole, 1250, to je hnus.
OK. Tak, co to máme tady? Vykradač robů. Kdo je vykradač robů? Vykradač robů je kdo? Ale že vykradač robů. OK. No, ne, Voltis se nemodlí, Voltis medituje, jo, chápeme se, jo, to je tak jako... OK, no. Ale máme tady jednu drsňačku a jednu vetešnici, teda. Máte nějaký nápady? Potřebuji pojmenovat dvě postavy. Jsou úplně nervózní, dvě ženské postavy. Beruška by mě zabila, ty vole. To nejde, ty vole, já nemůžu hodit na záda Berušku, ty vole, jako. Prostě to nejde. To prostě nejde. Tady je furt hrozně prázdno, to budeme muset napravit. Ty vole, Hanako musíme dát, ty vole. Hanako určitě bude. Standova máma, ty vole. Standova máma, ty vole. No nemám, Hanako, teď jsem si to uvědomil, ty vole. Hanako tady nemáme. Máme Skyvera, Voltise, Saxu, Ezekiela, Aleše Sofina, Presy, Stigura, Gregura, Tomáša Števového, Inkognita, Stodinku, Báriu, Lukulela, Hanako a Lucíka. Takže poslední babu, ty vole. Že by Okoslav. Ty vole, tak dáme Okoslava, ty vole. Darebačka, ty vole, Okoslav. OK. Lidi, takže to bych řekl, že tak jako bude zhruba všechno. Takže asi se rozloučíme a co myslíte, teďka v úterý budeme hrát tohle, tyvo, nebo budeme hrát ty XCOMy, protože ty XCOMy, tyvo, oni furt padají, tyvo, já jsem z toho úplně hrozně moc špatné, jako, jo, protože to se prostě seká jako prase. Takže XCOMy bych asi jako, dokud to neopravijou, tak bych asi hrál tohle, protože mě to vcelku baví, se přiznám. A vcelku nám to jakože jde, jo, jakože ne teda moc, ale jako trochu to jde, takže asi bych zůstal u tohohle, tyhle.
Mario and Rabbids asi hrát nebudu, teda Volty si to, to asi ne, ty vole. Ne, to určitě nebudu hrát, teda abych řekl pravdu. Takže jo lidi, dobrou noc. Zvědavě si mě zítra podaří natočit ty piráty, ty vole, nějak jako zhrnout ten stream, ale asi se na to vykašlu, ty vole. Jako asi se na to vykašlu. Protože svým způsobem už si nepamatuju, co tam bylo, takže tak. Takže jo, zatím se mějte a čau. Krásný sny a tak.